hezký den. Vážení rodiče, připravil jsem pro vás takový krátký návod, takový krátký tutoriálek, jak se přihlásit k online výuce. První, co je třeba udělat, že do prohlížeče napíšete adresu google.cz. Potvrdíte? A vpravo nahoře bude položka pro přihlášení. Pokud už používáte nějaký Gmailový účet, bude tam už nějaký předvolený a vy si musíte dát přidání dalšího účtu. V tenhle okamžik zadáte e-mail, který vám přišel zprávou od paní učitelky třídní, a následně zadáte heslo. Pokud ještě žádný Gmailový účet nepoužíváte, bude ta obrazovka vypadat asi takhle. S tím, že tady bude to modré tlačítko pro přihlášení. Opět klikneme a máme tady už stejnou tabulku jako předtím. Já teď použiju jeden nově vytvořený účet jednoho druháčka. Jinak jsem s maminkou domluvený, že to použít můžu, aby si nikdo neřekl, že používám tady cizí účty. Zadáme heslo, které vám také přišlo ve zprávě od paní žolky třídní. A v tuhle chvíli už byste měli vidět nahoře účet svého dítěte. Následně doporučuji jít na Gmail. A tady v tom žákovském e-mailu najdete pozvánku pro přihlášení na videochat. Bude tam vložně napsaný link, tady můžeme dát klidně, že pokračovat a personalizovat. Tak a zde už bude ten link. Když e-mail otevřete, měl by tam být takovýhle link, takováhle adresa. Ale pozor, je to adresa pro žáky druhé B od paní učitelky Zámostné. Jo, takže samozřejmě paní učitelka Křepelová bude mít ten link trošku jiný. Pak už stačí pouze potvrdit. Znovu tady nezapomeňte zkontrolovat, zdali opravdu jste přihlášeni na žákovský účet, protože někdy se ten prohlížeč sám přepne zpátky na nějakou adresu, která už tam třeba je. Tady povolíme mikrofon a fotoaparát, což je videokamera. A jelikož vy budete mít pozvánku od paní učitelky, tak není třeba tady dávat požadavek o připojení, ale bude tady pouze tlačítko připojit se. No a to je vlastně úplně všechno. Pokud budete pracovat na telefonu nebo tabletu, tam to bude malinko jiný, ale v principu to bude stále podobné. Pokud by někdo měl problém, tak já vám sem napíšu kontakt na mě. Buď tak, anebo si mě najděte na Facebooku, nebo mě napište mailíka na tuhle adresu. Tak, já doufám, že to všechno proběhne úplně v pořádku a kdyby ne, obraťte se na mě. Mějte se hezky. Naschledanou.